Takže já si dovolím přejít na svou přednášku. A její název je tedy knihovní advokacie a její význam pro knihovny. Já jsem chtěl původně nazvat prezentaci plnou otázek, protože já tam těch otázek mám poměrně hodně a v zásadě na každém slajdu se na něco ptám. Tím nečekám, že byste mi na ty věci odpovídali, jsou to spíš takové řečnické otázky, ale možná by vás měli přinutit zamyslet se nad tou danou problematikou. Včera tady mnohokrát zaznělo, říkal to Braňovek, říkal to tady Matéto, že vlastně svět se neuvěřitelně mění, že za těch 20 let, za posledních 20 let jsme v podstatě začali fungovat úplně jinak, začali jsme myslet jinak, začali jsme komunikovat jinak a když se nad tím zamyslíte, tak dřív tady nebyl internet. Já jsem taková ta generace X, jak tady zaznělo, to znamená, já jsem ještě chodil ven a když jsem se domluvil s kamarády, tak jsem se s nimi domluvil ve škole, kde se sejdeme. Případně jsme si mohli zavolat, ale zase ne každý měl ten telefon a tím pádem jsme byli odkázáni na tyhle ty věci. Dneska už to funguje úplně jinak. Dnešní děti mají internet, komunikují na sociálních sítích, domlouvají se často online, mnohdy se ani nesejdou v tom reálném světě a fungují jenom v tom virtuálním. Mají k dispozici spoustu digitálního obsahu. Máme tady, já nevím, Wikipedii, máme tady spoustu volně dostupných zdrojů, máme tady ale třeba také profesionální zdroje informací. Jsou tady firmy, které se cíleně zabývají tím, jak vlastně poskytnou nebo v podstatě získávají informace a zprostředkovávají informace třeba o firmách, competitive intelligence a tady tyhle ty věci. To znamená, když se nad tím zamyslíte, ty věci jsou dostupné v podstatě přes ten internet kdykoliv. Máme je, můžeme takovéto kliše, můžeme pracovat na pláži nebo v restauraci, nebo zkrátka u nás doma v tom křesle, tam si sedneme a kde vlastně fungujeme. To znamená tam, kde se nám to líbí. A to je ta neuvěřitelná proměna. A je otázka, mění se i knihovny? A teď nechci odpověď. Tady máte ukázku. Co vám tohleto připomíná? Možná pokud jste chodívali do Moravskoslezské knihovny, tak se vám před 20 lety, tam na Kounicovou, či jak se to ulice jmenuje, jedna, tak vlastně podobná studovna tam byla také. Tohle je aktuální fotografie, když jsme byli ze studenty v polských knihovnách, teďka v dubnu, tak takhle tam vypadá jadlonská knihovna. Takovéhle, takhle interiér, žádné nějaké odpočinkové zóny, tak jak to známe. To znamená, takhle ty knihovny můžou vypadat. A můžeme se říct, stačí nám takovéhle knihovny, nebo respektive stačí uživatelům? Jsou ty knihovny ještě vůbec potřeba? Potřebujeme v takovéhle podobě? Případně plní tu roli, jako od nich ta společnost očekává? Já si myslím, že ano, protože knihovny podle mě jako jedny z mála paměťových institucí pochopili, že se ten svět mění a že se tomu začali přizpůsobovat. Ono nejde o to, aby jsme udělali ty služby tak, aby jsme se zavděčili uživatelům, aby jsme jim podlézali, aby jsme tam dělali nesmyslné věci, ale spíše jde o to, aby jsme si dál udržovali ten svůj vlastní cíl, který máme, a sice poskytovat informace, vychovávat nebo respektive vzdělávat toho jedince, být mu takovým mentorem tomu uživateli a radit mu vyhledávat zdroje, evaluovat je, zkrátka, aby se v tom světě dokázalo vyznat, aby našel ty správné informace, které potřebuje ke svému růstu. A vlastně k tomu my musíme přemýšlet, jak tyhle ty cíle naplnit, tak, aby to pro něj bylo příjemné, aby ty služby využíval. Protože ve chvíli, kdy mu nabídneme tady tuhletu místnost, aby tady šel studovat, tak asi úplně ne, vždy tam půjde. A i v té knihovně bylo vidět, že ta knihovna nebyla tak úplně moc plná. Takže knihovny se mění, my to víme, ale je otázka, vidí to i oni, vidí to i ti uživatelé. Říkáme jim to dostatečně. Když se podíváme na statistiky, já jsem se tady půjčil statistiku doktora Richtera, kterou prezentoval všim na setkání regionálním funkcím. A tady jde jasně vidět, že klesají výpůjčky klasických tištěných dokumentů. Klesá nám návštěvnost. No, je pozvolně, ale klesá. Já tam mám ještě samostatnou statistiku pro akademické knihovny, tentokrát pro, zase pro výpůjčky, respektive tohleto je návštěvnost, omlouvám se. A tady vlastně Kuba Feištej zpracovával nějaké statistiky v rámci své bakalářské práce, tak vlastně zjistil, že i tam tady tyhle ty absenční výpůjčky, virtuální návštěvy, že i tyhle věci stále klesají a v některých knihovnách je to poměrně dramatické. Třeba naši mé domovské knihovny, které ještě pořád nějakým způsobem působím, tak je to skoro 20 000 návštěv ročně, což je docela velké číslo.
A co teď s tím udělat? Možná si tam všimněte ještě toho druhého grafu, takového červeného, který je na těch grafách do těch, kde jdou vidět vzrůstající tendence u elektronických výpůjček, případně u virtuálních návštěv. To znamená, ti uživatelé dál používají naše služby, pořád chtějí ty informace. Oni to asi najdou na internetu, ale oni pořád potřebují ty informace, které jsou nějak ověřené, nějakým způsobem kvalitní, předvybrané. A tohle to je naše cesta, tohle to je možná na smysl knihoven, že najednou budeme nabízet ty kvalitní služby a v tom prostředí, v jakém potřebují, to znamená virtuálně, elektronicky. Přihlásím se do nějaké databáze, do té databáze musím toho člověka třeba vyškolit a podobně. Ale nemusí to být přes databázy. Možná ti uživatelé nechodí do knihovny prostě proto, že tam nemají to pohodlí, že jim tam prostě něco chybí. Takže musíme zjistit, co to je. Musíme se teda začít ptát, proč nám uživatelé přestávají chodit. Proč uživatelé nevědí, co knihovna dělá. Z nějakého výzkumu, který jsem teď četl v rámci jedné diplomové práce, který byl dělaný mezi dětmi, tuším, základních škol, vyplynulo, že děti vnímají knihovnu, že si tam můžou půjčit knížky. To je ta hezká budova, kam si půjdu půjčit knížku. Ale je to to jediné, co děláme. Já si myslím, že těch aktivit je daleko více. Vlastně děláme úžasné lekce, vzděláváme, pomáháme těm lidem zase nacházet zdroje, jak už jsem tady mluvil. Potom další proč. Proč nám vlastně zřizovatelé krátí rozpočty? Možná je to tím, že u nás opravdu málo ví, že nevíme, že v podstatě se dostatečně neprezentujeme, že neříkáme, co všechno umíme a neříkáme to možná na těch správných místech těm správným lidem, nedostane se to těm osobám, které by mohly něco takového změnit. Vlastně pokud si vezmeme nějaké základní otázky služeb, tak se můžeme zamyslet nad tím, komu ty služby poskytujeme, co vlastně poskytujeme za služby, kdy je těm uživatelům poskytujeme, proč jim je vůbec poskytujeme a jak. A stejně tak to může být i v propagaci, když tyhle ty otázky si dáte do nějaké propagace, komu říkám, že mám nějaké služby, v jaké podobě to říkám, kdy to těm lidem říkám a samozřejmě také, proč jim to říkám, zrovna tady na tomhletom fóru nebo zrovna tady touhletou cestou. Tak i tyhle ty otázky si můžete zodpovídat a můžou vás vlastně posunout a můžete se si uvědomit, jestli se propagujete dobře. A tady se dostáváme k pojmu knihovní advokacie. Knihovní advokacie je docela zajímavá oblast, která se poměrně hodně vyvinula ve Spojených státech amerických, kde jsou celé sítě, které obhajují knihovny, které na tom spolupracují. A třeba jedna ta síť funguje pod American Library Association, pod ALO. A tyhle knihovny, nebo tyhle advokáti, jak by se dalo říct, obhajují to, že ty knihovny vůbec existují, že mají nějaké služby, že je nabízejí svým uživatelům v nějaké konkrétní podobě. My, když jsme připravovali tuhleto sekci, tak jsme se hodně bavili o tom, jestli je to library advocacy překládat do češtiny, knihovní advokacie. A byla to velmi bouřlivá diskuze, nakonec jsme udělali nějaký kompromis, že jsme si řekli, že to bude nějaké obhajování. Ale mi tam možná ta advokacie dává smysl. Mně tady kolegu se zdálo, že je to moc takový právní termín, že přece jenom jako ta advokacie, že to je opravdu to právo, to jsou ty soudy a něco podobného. Ale možná, že ta advokacie právě v tom knihovním prostředí je o tom, že najednou, jak obhajujete toho testance, kterému chcete snížit ten test, nebo kterému chcete, já nevím, pomoci, aby se domohl nějakého práva, tak možná to stejné je i ta knihovna, že taky se chcete dostat k tomu, aby ta knihovna měla nějaké lepší podmínky, aby nabízela to, co ti uživatelé chtějí, ale zároveň, aby na to měla prostředky. Knihovní advokacie je obecně vnímána jako taková kombinace samotné propagace, potom public relation a lobování. Já začnu tou propagací. Tu nějakým způsobem asi děláme všichni. Máme nějaké ty letárky, máme nějaké ty kanály komunikační, kterými se snažíme dostávat třeba k lidem informace o tom, jaké děláme lekce a kdy je děláme. Máme určitě definované cílové skupiny, kterým se chceme věnovat a vlastně řešíme také formy propagace, jestli jsou to ty tradiční, nebo třeba jestli zvolíme, já nevím, Facebook, sociální sítě obecně, nebo nějaké, dejme tomu nějaký třeba guerrilla marketing. Jo, tohle to si myslím, že docela zvládáme a bylo tady poměrně dost projektů, které se té propagaci snažili nějakým způsobem věnovat. Co je důležité a co bych tady zmínil, je vyhodnocovat kampaně. Ne všichni měří dopad toho, jak moc byla úspěšná propagace na nějakou akci. Třeba mě teď u nás se ptají,
Odkud jste se o nás dozvěděli? Viděli jste tu v letáku? Přečtili jste si u nás na Facebooku. V elektronickém prostředí máte jednu velkou výhodu, že můžete tyhle věci měřit, že najednou vidíte podle návštěvnosti nebo podle toho, kdo na ty věci kliká, jak moc byla ta kampaň úspěšná. Potom se třeba odvodíte, kolik lidí opravdu na tu akci přišlo. Určitě měřit je při propagaci velmi důležité a vyhodnocovat, co se povedlo, co se nepovedlo. Další položka je public relation, PR. Vlastně knihovna o sobě musí mluvit a tady podle mě stěžení je nějaká komunikace. Musíte mít nastaveny nějaké komunikační kanály a nějakou komunikační strategii, kdy budete k tomu pouštět nějaké informace. A určitě je dobré, pokud chcete budovat nějakou, když chcete obhajovat nějakou službu, tak musíte mít nějakou dlouhou dobu strategie celé knihovny, abyste věděli, kam ta knihovna směřuje, jaké jsou jejich cíle. Bez toho to úplně nejde. My jsme si tohleto teď uvědomili třeba v knihovně na Křižovatce, kterou provozujeme ve společnosti s našimi partnery, s knihovnou Jiřího Mahena a tisku. A v podstatě jsme si řekli, že bychom měli se začít zamyslet, že to nemůže být takové živelné pořád, že bychom měli přemýšlet o tom, že chceme někam směřovat a že ta knihovna musí mít nějaký cíl a musí si vybudovat nějakou tu komunikační strategii, kdo s kým komu. My jsme v první řadě udělali nějaká sezení, kde jsme se jsme v té fázi, kde se bavíme spíš se studenty, kteří tam pracují, jak, co si o té knihovně slibují. A vlastně v určité fázi potom chceme přejít do té komunikace, až si to vlastně ujasníme sami, protože opravdu asi možná často ani nevíme, co chceme. A je tam těch aktivit poměrně hodně. A ve chvíli, kdy si to ujasníme, tak věřím tomu, že vejdeme v jednání s knihovnou Jiřího Mahena, kde se budeme bavit i vlastně s nimi, co oni od té knihovny očekávají. A pak pokusíme se to dát dohromady. Podle mě velmi důležité a v následujícím roku je to jedna ze stěžejních věcí, které bychom se chtěli věnovat. No a třetí věc je lobování. Lobování, to u nás zní možná trošku negativně, oni za to můžou tady ti Marci Dalíkové a podobně, kteří tenhle ten pojem docela zprofanovali v tom negativním slova smyslu. A podle mě ale lobování je docela zajímavá technika v tom, že si budujete vztahy, osobní vazby na lidi, na ty pozice, kam vy nedosáhnete. Protože vy jako knihovníci máte nějaký dosah, ale těžko můžete, dejme tomu, se nějakým způsobem začlenit do nějaké třeba rady, která rozhoduje o penězích, když tam vlastně nemáte tu konkrétní osobu. Takže je dobré si budovat osobní vztahy a vazby na ty lidi, kteří jsou výš, kteří mají nějaký dosah. Měli byste se vlastně snažit prosazovat ty vaše věci, které chcete, aby byly v té knihu, aby se v té knihu dělali, tak zkrátka přes tyhle ty lidi byste to měli nějakým způsobem budovat. A v podstatě já osobně si myslím, že lobování, tady je asi nejzásadnější to, že se umíte správně a hlavně ve správnou chvíli před správným publikem nějakým způsobem prezentovat. Tady ta image se buduje velmi těžce a souvisí s tím PR, ale právě tady ty vazby a vztahy na ty lidi v okolí vám můžou velmi pomoci tu knihovnu někam posunout. Obvykle v různých takovýchhle prezentacích bývají nějaké pyramidy, grafy nebo nějaká schémata, tak jsem si taky dovolil jedno přidat. Mám tady, kdo jsou ti knihovní advokáti. Knihovní advokáti nebo ti, kdo obhajují tu knihovnu, za to jsou často považováni právě ti knihovníci. Ti, kteří vlastně tu knihovnu budují a říkají, my nabízíme tohle. Ale právě možná ten jejich dosah není tak úplně velký, protože vy sice víte, že to děláte dobře, ale je otázka, jestli to úplně stejně vnímají uživatelé. Další úroveň jsou ti přátelé knihovny. To jsou takoví ti, co jsou tam pečení, vaření, co se kamarádi s knihovníky v Americe nebo i v jiných zemích často vznikají kolem knihoven třeba různé spolky, přátel, kde vlastně pomáhají té knihovně třeba získávat prostředky na nějaké věci nebo jim zkrátka pomáhají jenom třeba s nějakou organizací, akcí a podobně. Takže tady ti přátelé knihovny, to je další level, kteří vás můžou zase vychvalovat a říkat, jaké skvělé služby děláte. Potom se dostáváme ještě na úroveň výš. Představme si, že tohle o vás budou říkat uživatelé. A tady jeden uživatel Pepít řekne druhému Kájovi, hele, byl jsem teď knihovně a našli mi úplně skvělé zdroje. Potřeboval jsem napsat diplomku, tak mi poradili s citacemi. Potřeboval jsem najít něco o zahrádkaření. Hele, a oni mi fakt pomohli, našli mi ty skvělé texty, skvělé věci. Nechceš tam zajít taky, nebo vím, že hledáš tady tohle. A právě tady ty asi úplně nejlépe funguje reklama tady v té osobní rovině, že někdo někomu něco řekne a hele, už si využil tuhleto službu,
Takže ta úroveň uživatelů, kde ti uživatelé sami říkají, jak máte skvělé služby a sami je využívají, to je zase ta úroveň výš. A úplně nejlepší je, když si to uvědomuje ten vedení, zřizovatel, když ten váš pan starosta chodí nadšeně do knihovny a všude říká, jak ta knihovna skvěle funguje a ten starosta rozhoduje o financích, takže v té chvíli, kdy ty služby využívá, tak asi je potom větší šance, že vám může nějakými těmi financemi přispět. Obdobně tomu, že by třeba v akademických knihovnách, když přesvědčíte toho děkana, že třeba děláte skvělé akce, on je zároveň učitel, nebo děláte skvělé kvizy, on je zároveň učitel, takže vlastně je schopen potom ty informace šířit nějakým způsobem dál a opravdu vás třeba i finančně podpořit. Tak to je úplně ta nejlepší věc, které můžete dosáhnout, dostat se na tu úroveň toho vedení, že to vedení vlastně zná ty vaše služby a samo je obhajuje, samo říká, co všechno ta knihovna dělá a jak jsou na to hrdí. Vlastně v tom dopoledním panelu, ve kterém jsme měli pana proděkana Obrechta z VUT, tak ten vlastně, to je přesně ten člověk z toho vedení, kterého ta knihovna zasáhla. Který vlastně všude jde, může tak říkat, ta knihovna výborně funguje a dělá skvělé lekce, a doporučuje to všem ostatním a samozřejmě ten pán už má nějaký vliv, takže tím pádem může ty informace dostat na té své úrovni na další proděkany, na další fakulty a můžou se inspirovat i ostatní. Co je k tomu potřeba? Já už jsem říkal, že k tomu potřebujete nějaký akční plán nebo strategii, to znamená, musíte si nadefinovat nějaké cíle, identifikovat problémy, vytvořit si komunikační plán, musíte monitorovat a evaluovat ty věci, ověřovat, jestli opravdu to, co děláte, jestli je ve vztahu té strategii, a jestli to vlastně děláte nějakým způsobem dobře a jestli jste se neodchylili od toho samotného plánu. Musíte mít schopné lidi. Musíte mít schopné lidi, kteří budou vysvětlovat tu funkci těch knihoven navenek, ale taky dovnitř. Protože mnohdy nejhůř vysvětlujete ty věci, proč je děláte dovnitř vlastním zaměstnancům. Takže i dovnitř musíte vysvětlovat na tuhle rovinu, nesmíte jim zapomenout. A říkal jsem to i v tom dopoledním panelu pro akademické knihovníky, že důležité je hledání partnerů. Knihovníci si myslí, že můžou udělat a zvládnout úplně všechno. Ano, můžou. Ale ve chvíli, kdy na to najdete vhodné partnery, kteří vám můžou s některými věcmi pomoci a udělat je za vás, nebo vám aspoň třeba pomoci při jejich realizaci, tak vlastně v té chvíli si šetříte čas, peníze, lidi, které můžete dát třeba na něco jiného. Takže i hledání partnerů, nebo třeba hledání partnerů, kteří to budou vysvětlovat zase na jiných úrovních, tam by je třeba dosáhnete. Partneři jsou v tomhle ohledu velmi důležití. Můžete ale dělat cokoliv a když nebudete mít kvalitní službu, tak se nikdy neobhájíte, protože pokud máte otevřeno 2 hodiny týdně, máte tam osobu, která není teď úplně přívětivá, nemáte kvalitní, nemáte nový moderní fond, máte tam zastaralé věci, 20 let staré, tak tu knihovnu jste nebudete využívat, takže budete sebe víc propagovat, protože vlastně nemáte ten produkt, nemáte tu službu. Takže vaším cílem je, aby tou službou procházet, tou kvalitní službou procházeli lidé a byli takhle usmívaví a spokojení a nabízeli a v podstatě dokázali potom tu službu vysvětlovat jiným a dávat najevo, jak je skvělá. Vlastně tohle všechno, nebo s tím souvisí hodně evidence-based librarianship, což je knihovnictví založené na důkazech. Tady jsem spravil ty různé statistiky, data mining a různé uživatelské výzkumy, které vlastně říkají, že nebo na kterých můžete vlastně zjistit to chování a ty potřeby těch uživatelů a můžete si ověřit, jestli můžete jim přizpůsobit tu vaši strategii, to, jakým způsobem vnímá na ta vaše služba. Vlastně, když jsem se tady bavil o úrovních advokacie, já jsem se tady bavil o tom, že tady je nějaká advokacie, ale ona má nějaké úrovně. A vy vždycky na své pozici můžete zasáhnout většinou jenom jednu z nich, nebo maximálně dvě. V podstatě je to ta vnitřní, to jde dovnitř do té knihovny, vůči těm vlastním zaměstnancům. Potom je tady lokální úroveň, to znamená, že vlastně oslovujete ty partnery v tom okolí, spolupracujete s těmi školami a podobně. Potom máte regionální, v rámci nějakého regionální funkce, podpoje těch menších knihovnách. I tady na této úrovni můžete vysvětlovat spoustu těch služeb. Třeba Adela Diofová mě říkala, že když jezdí tady po Jihomoravském kraji a propaguje nebo mluví třeba ze starosty, tak říká, tak těm starostům vysvětluje, co ty knihovny, jaký mají smysl, jaký mají význam a v čem jsou přínosem. No a pak je to ta národní úroveň, o kterých tady bude mluvit doktor Richter, a sice, že to ta úroveň, kdy musíte nastavit nějakou legislativu, metodiky, standardy,
Vinohrady, což u nás dělá Národní knihovna. No a potom je to samozřejmě ta mezinárodní úroveň, která vlastně do jisté míry pomáhá těm vlastně národním institucím, těm národním knihovnám v tom, aby byly nějaké celosvětové trendy, výměna statistik a tak dále. To znamená, i ta mezinárodní úroveň je tady velmi důležitá. Na závěr jsem si tady dal jednu věc, která právě nám vyšla z nějakého toho prvního takového sezení kolem statistik, a sice načižovat se, kdy jsme se bavili, nebo respektive Markéta Bočková, která ta sezení kolem té strategie vede, a to já si moc vážím, protože má úžasné nápady a úžasně nás inspiruje, tak se nás ptala, pojď vlastně knihovna načižovat se dělá kurzu informační gramotnosti pro základní školy. A my jsme řekli, že my jich tam asi několik, ale důležité je, že je děláme. A ona pořád trvá na tom, že chce vědět nějaké konkrétní číslo, kolik jsme v těch kurzech vyškolili lidí. Nakonec jsme se dobrali nějakému číslu 3000, tuším, že to bylo 3000. A ona řekla, dobře, 3000 lidí, to je 250 lidí za měsíc. Vy vlastně denně vyškolíte 8 lidí, včetně sobota a nedělí, což je úžasné. A najednou, co zní lépe? Že knihovna realizuje kurzy, a když to řeknete zřizovateli, bude to není nějak fungovat? Asi úplně ne. A když mu řeknete, proškolil jsem 3000 lidí za rok, nebo našich kurzů, nebo našich vzdělávacích aktivit se zúčastnilo, já nevím, 5000 seniorů, a to jsou potenciální voliči, takže de facto to může být pro toho starostu zajímavé, že najednou vy je můžete tím způsobem ovlivňovat. I ta čísla řeknu daleko více a daleko lépe vůči nim obhájíte své služby. Na závěr se tady dovolím dát jeden odkaz na jednu publikaci, která se věnuje knihovní advokaci, je od Ali. Vyšla sice už v roce 2008, ale myslím si, že je velmi dobře zpracovaná. Je tam odkaz, je online dostupná zdarma, určitě jich najdete více. A v tuhleto chvíli vám poděkuji za pozornost. Vážené dámy, vážení pánové, dobrý den. Děkuji za pozvání a možnost promluvit na této konferenci. Já musím předem říci, že nebudu říkat to, o čem mluvil Martin Krčál, o tom logování, a on to, myslím, docela hezky uvedl, měl to tak nasázené do takových kastliček, a tak si myslím, že to byl docela dobrý teoretický úvod, ale abyste o to logování nepřišli, tak já jsem si tady stáhnul z Wikipedie obraz, který nějakým způsobem dokumentuje, jak to vypadalo v americkém kongresu v tom lobby, teda v té předsíně, před tím kongresovým sálem, kde se teda měli možnost setkávat tehdejší kongresmeni a s biznismeny a vůbec s lidmi, kteří chtěli ovlivnit ten legislativní proces, a takhle lobovali a takhle to vypadalo. Já tedy budu mluvit ani ne možná o informačním vzdělávání, když jsem si tam některé ty body dal, spíš to bude takový pohled trošku z dálky na vzdělávání v knihovnách vůbec. Když budu mluvit o informačním vzdělávání, tak se omlouvám, asi to nebude terminologicky zcela přesné, ale zrovna o přestávce jsme se bavili, že tak úplně přesně nevíme, co to vždycky obsahuje. Takže zkusím napřed to úvodní téma koncepce rozvoje knihoven a vzdělávací funkce veřejných knihoven. Ta koncepce, která končila v letošním roce a kterou připravujeme, bude mít bod, který se týkal vlastně tématu zakotvení nebo zvyšování schopnosti efektivně využívat knihovny ve školských vzdělávacích programech a v koncepci celoživotního vzdělávání. Já jsem si tady z toho vytáhl tři body, které považuji za klíčové, které knihovny dělají nebo by měly dělat. Jednak na určité úrovni zajistit vlastně informacemi ten vzdělávací proces, tedy nabídnout informační zdroje pro vzdělávání. Potom vlastně podporovat knihovny jako centra neformálního celoživotního učení, oblast zájmového vzdělávání a samozřejmě literární, dokumentové, počítačové a informační gramotnosti. My jsme si tehdy také vytkli cíl, že se budeme snažit, abychom netvořili jenom svoji koncepci, ale že by bylo nesmírně užitečné, aby jsme to téma knihoven dostali i do jiných oblastí, aby bylo jasné, že ty knihovny působí jaksi průřezově. A tak jsme se snažili, a když mluvíme o tom lobování,
tak bych řekl, že se nám v řadě případů některé věci podařily. A když se podíváte na některé strategické materiály, jako třeba strategie celoživotního učení, dlouhodobý záměr vzdělávání a rozvoje vzdělávací soustavy České republiky, koncepce podpory mládeže, národní akční plán podporující pozitivní stárnutí a konec konců státní kulturní politika a tak dále, tak tam najdete všude téma, které se týká knihoven. A my jsme si samozřejmě snažili to tam dát a dostali jsme to tam. Takhle v tomhle smyslu jsme byli úspěšní. Na druhé straně, my nejsme tak nezištní, že jo? My to tam chceme dál dostat proto, abychom mohli s někým spolupracovat a konec konců, aby jsme se také dostali třeba do nějakých dotačních programů a získali podporu, protože měnit funkce knihoven, rozšiřovat funkce knihoven, tak to samozřejmě nelze bez finančních prostředků. A v tomhletom ohledu musím říci, že jsme byli poměrně dost neúspěšní. Myslím si, že obecně platí, že veřejné knihovny nejsou vnímány jako přirozená infrastruktura vzdělávacího systému. Tenhle ten nedostatek toho vnímání neplatí jaksi pro obecnou veřejnost. Já si myslím, že obecná veřejnost, když se lidí zeptáte knihovna, tak si to samozřejmě zcela logicky s tím vzděláním spojuje. Ale když uvažujete o organizaci českého školství, tak najednou zjistíte, že tady jsou obrovské rezortní přehrady mezi školstvím a kulturou. A když mluvíme o veřejných knihovnách, tak ty veřejné knihovny ve své podstatě patří do kultury a to školství je někde úplně jinde. Velmi často se nám stává, že vlastně ty knihovny nejsou chápány jako vzdělávací instituce, tak možná vy tam půjčujete ty knížky, ale proč byste měli vzdělávat? Myslím si, že ambicí knihoven vůbec není to, aby se staly vzdělávacími institucemi ve smyslu školy, to znamená, aby dělali formální vzdělávání. Ale my samozřejmě se chceme soustředit na neformální, občanské vzdělávání. A to mám pocit, že ta oblast jaksi nechápe. Když se snažíme dohadovat s ministerstvem školství, tak ministerstvo školství, když se mluví o vzdělání, tak tím myslí ty školy. Základní škola, střední škola, vysoká škola, nebo vyšší odborná škola a tak dále. To, že člověk ve skutečnosti absolvuje nějakou školní docházku, nějakým způsobem absolvuje to formální školství a potom žije většinu svého života mimo školy a vlastně se teda neformálně učí. To nějak mám pocit, že na ministerstvu školství příliš mnoho nechápou. Důsledkem toho je, že třeba se nám nepodařilo dosáhnout toho, aby veřejné knihovny si mohly sáhnout na některé dotační programy. My jsme konkrétně jednali třeba o tom, aby knihovny mohly čerpat dotace z toho operačního programu Výzkum, věda, vzdělávání, kde je samozřejmě podpora škol a školství. A chtěli jsme se jaksi dostat do takové té přirozené oblasti, kterou skoro každá knihovna dělá, a to je podpora čtenářské gramotnosti. My víme obecně, že české děti mají problém se čtenářskou gramotností a když si čtete některé dokumenty z té oblasti školství, tak také se dozvíte, že i školství chápe čtenářskou gramotnost jako prioritu. Ale dozvěděli jsme se, že my jako knihovny se nemůžeme ucházet o nějaké projekty, o nějaké granty v této oblasti. Mohou to udělat pouze školy a možná, nevíme, ještě budou teď vypsány nějaké šablony, možná, že tam bude nějaká možnost pro spolupráci s knihovnami, ale nebude možné, aby si knihovny ty projekty sami dávaly. My se už řadu let snažíme, zejména ve vztahu k ministerstvu kultury, a v tomto smyslu to chápu trošku jako lobování, dosáhnout toho, aby existoval jakýsi meziresortní koordinační orgán mezi kulturou a školstvím, kde bychom se třeba bavili o knihovnách, protože vemte si to, v oblasti školství funguje skoro 4000 školních knihoven. Je tam jedna z nejsilnějších a nejvýznamnějších struktur knihoven vysokoškolské knihovny, ale kdybyste se podívali mezi těmi stovkami, možná tisíci zaměstnanci ministerstva školství, tak tam nenajdete jediného člověka,
který by se zabýval knihovnami. A ta spolupráce kultury a školství, to není problém jenom knihoven. I muzea třeba, galerie a tak dále by chtěli spolupracovat se školami, aby vlastně ta jejich nabídka se stala nějakou integrální součástí toho vzdělávání. Ale na té formální úrovni se to nedaří. Naopak se to daří na té konkrétní úrovni, protože řada knihoven zcela běžně se školami pracuje. Samozřejmě pro školy je, nebo pro knihovny je spolupráce s knihovnami naprosto klíčová a zásadní. Tady máte graf z celostátního průzkumu zaměřeného na děti, kde jsme se ptali, jak se vlastně to dítě o té škole dozvědělo. A když se podíváme na tu obecnou populaci, tak zjistíte, že největší vliv mají rodiče a potom škola. Naopak, když se podíváte na ty děti, kteří neradi čtou nebo jsou špatnými čtenáři, tak tam naprosto zásadní význam má škola. My samozřejmě to víme a samozřejmě knihovny spolupracují se školami, ale myslím si, že by to mělo fungovat i na té, dalo by se říct, vrcholové úrovni. Proč se věnovat informační gramotnosti? No, samozřejmě chceme, aby jsme měli informované uživatele, aby vlastně ta jejich informační gramotnost jim byla prospěšná pro jejich vzdělání, pro jejich život. Ale já se na to podívám z hlediska knihoven. Když děláme celostátní průzkumy dospělé populace, tak se pokaždé vždycky ptáme, jestli ten člověk v posledním roce navštívil veřejnou knihovnu. A máme tady odpověď, 32% řekne, že ano, ono to nekoresponduje přesně se statistikami, ale lidé ty knihovny používají zprostředkováně přes rodinné příslušníky a tak dále a tak dále. Nicméně sledujeme, že to ano se v posledních letech mírně redukuje a naopak nám narůstá to, co je to červené, ne, nikdy jsem v té knihovně nebyl. Když se na to podíváme z hlediska genderového, tak zjistíme, že 47% dospělých mužů v Česku nikdy nebylo v knihovně. Já tenhle ten graf ukazuji velmi často v oblasti veřejných knihoven a ptám se, kdo rozhoduje o penězích na knihovnu ve vašem zastupitelstvu. Jaké je složení zastupitelstva? No, v drtivé většině je samozřejmě odpověď, že jsou to především muži. A musíme počítat s tím, že polovina z nich vlastně v té knihovně nikdy nebyla. To znamená, že netuší, co my tam vyvádíme vlastně a čemu to může být užitečné. Jedna knihovnice mi jednou řekla, že to není tak špatné, že nakonec ty muži v tom zastupitelstvu hlasují tak, jak jim řeknou manželky. Tak možná, že to tak je, ale neměli bychom na to 100% spoléhat. Ještě další důvod z toho celostátního průzkumu. My se lidi ptáme, jaké služby v knihovnách využívají. A ty odpovědi se pohybují 90-96% si tam chodí půjčovat knížky. A když se podíváte na ty ostatní služby, tak jsou, čím je to trošku speciálnější, tím je to méně a méně. Ptáme se také lidi, kteří do těch knihoven nechodí. Co by je vlastně přitáhlo do těch knihoven? A oni tak odpovídají zase, kdyby tam byly ty krásné a hezké nové knížky, nebo kdyby knížky zdražily, tak bych do té knihovny přišel a tak dále a tak dále. Já si ale myslím, že tento graf a celá řada jiných šetření ukazuje na to, co tady Martin se také zmiňoval, že řada lidí vůbec netuší, co dnešní knihovny poskytují. Oni nás mají zafixované jako instituce, které prostě půjčují knížky. A z toho důvodu vlastně bychom se měli snažit, aby lidé byli informačně gramotní, aby také mimo jiné pochopili, čemu knihovny jsou užitečné. Něco k otázce, zdali veřejné knihovny poskytují informační vzdělávání. Když se podíváme do statistiky, tak jsou tam definice, co to je kulturní akce a co to je vzdělávací akce. Nebudu ty definice nějakým způsobem rozebírat, určitě nejsou tak zcela přesné, ale v těch vzdělávacích akcích jsem si začerveněl části, které prokazatelně nějakým způsobem směřují k té informační gramotnosti. Nebo my to velmi často spojujeme, nebo ono se to nedá dost často rozdělit.
Zpravidla tím myslíme, že to je nějaké to propojení čtenářské, digitální a informační gramotnosti. A dovolím si říci, ačkoliv jsem ve veřejných knihovnách nikdy nepracoval, že většina těch vzdělávacích aktivit, zejména ve vztahu k dětem, je vlastně zaměřena na tyhle ty oblasti čtenářská, digitální, informační gramotnost. V roce 2015, tedy v loňském roce, se ve veřejných knihovnách událo skoro 100 000 různých akcí. Vidíte to, že 2/3 vlastně jsou ty akce takového kulturního charakteru, besedy různé a tak dále, a tak dále. A 1/3 ty knihovny označily jako vzdělávací akce. My tam máme ještě zvláštní okýnko na akce související s digitální gramotností a potom vzdělávání knihovníků. To je to bledě modré a červené. Takže zdá se, že v těch veřejných knihovnách se toho z hlediska vzdělávání děje hodně, nicméně tam převažuje ta kulturní složka. Můžeme ještě se také podívat na statistiku návštěvnosti. Je to všechno v milionech. Veřejné knihovny ročně navštíví zhruba takových 23-24 milionů návštěvníků. Vidíte, že největší zájem je zase o ty výpůjční služby nebo o ty transakce, které souvisí s půjčováním. Pak jsou ta, a vidíte to, že to mírně klesá, návštěvy internetu také v posledních letech klesá. A pak jsou tam ty oblasti, o kterých mluvíme, návštěvy kulturních a vzdělávacích akcí. Když se podíváte na ta malá číslička, na ty malé sloupečky, tak oni nepatrně stoupají. Ale v tom celkovém globálu vidíme, že vlastně těch lidí, kteří přicházejí do knihoven kvůli vzdělávacím a kulturním akcím, je poměrně málo. A jestliže říkáme, že bychom chtěli změnit knihovny na kulturní vzdělávací informační centra obcí, tak tam se musíme snažit a je otázka, jestli jsme schopni nějakým způsobem do budoucna kompenzovat ty návštěvy související s půjčováním. A pak samozřejmě rostou ty online návštěvy, což není kliknutí na web, ale je to vždycky využití nebo nějaká transakce, která v minulosti dříve znamenala navštívit knihovnu. Můžeme se podívat na to, ale kdo vlastně ty vzdělávací akce dělá. A tady už to není příliš optimistické. Ten žlutý nebo oranžový koláč znamená, že skoro 4,5 tisíce knihoven žádné vzdělávací akce vlastně nedělá. Prostě to takhle minimálně to nevykázali ve statistice. Já jsem si ty vzdělávací akce rozdělil na dvě části a řekl jsem si, tak když to teda knihovna nějakým způsobem aktivně dělá, tak dělá alespoň jednu vzdělávací akci za měsíc. A to je ta zelená výseč. Máme teda 377 knihoven, které udělají za rok alespoň jednu vzdělávací akci. A pak máme zbývající 481 knihoven, které se pohybují od 1 do 11 vzdělávacích akcí za rok. Není to příliš slavné, takže když říkáme, že knihovny vzdělávají, tak si musíme uvědomit, že to ani zdaleka nejsou všechny veřejné knihovny, že to je jen poměrně úzká část. Já jsem si to tady přenesl podle počtu obyvatel a to žluté zase znamená, nedělám vůbec žádné akce. To zelené znamená, že dělám těch 12 a více akcí za rok a pak to modré je od té 1 do 11 akcí. Vidíte, že je celkou, řekl bych, že vzdělávací aktivity knihoven jsou zcela běžné v knihovnách od těch 10 000 výše obyvatel. Jakmile to klesá, to rozmezí od 3 000 do 5 000, tam bych řekl, že to má ještě určitý potenciál, že se to může zlepšovat, ale pokud míříme nebo zabýváme se těmi malými knihovnami, tak je to spíše výjimečná záležitost. Tady to jenom shrnuji. Vzdělávací aktivity jsou běžné pro knihovny od 10 000 obyvatel a výše, je to zhruba 130 měst. Pak jsou ty města s tím docela solidním potenciálem, kde by to asi mohlo růst, a to je přibližně 321 obcí a tamto ostatní už je problém, nebo je to
Je to, řekl bych, do určité míry výjimečné a vždycky to závisí na konkrétní situaci v místě, jestli knihovna chce, zastupitelstvo chce nebo nechce. Přemýšlel jsem o těch limitech, co vlastně limituje, proč vlastně se v knihovnách nedějí vzdělávací aktivity. Tak myslím si, že to souvisí prostě obecně s tou poptávkou v místě. Čím to místo je menší, tak je samozřejmě menší poptávka a je otázka, jestli prostě to má smysl v té knihovně dělat. Dost často v tom hraje roli nezájem provozovatele. On si řekne, já chci mít jenom knihovnu, vy tam půjčujete knížky a o to ostatní se nestarejte. Pak je to samozřejmě nezájem nebo do jisté míry motivace té knihovny. To je ovšem takový dost široký pojem, asi se to je potřeba trošku podívat se na to trošku hlouběji. Určitě souvisí třeba s pracovní kapacitou. No tak jako, jestli jsem tam třeba sám, nebo jsme tam dvě a máme určitou dobu otevřeno, něco tam ještě musíme dělat, tak z hlediska kapacity prostě není možné, aby jsme podnikali nějaké dramatické vzdělávací akce. Omezená kvalifikace. Asi se o tom i na letošním semináři hodně mluví. Prostě v knihovnách v řadě případů nemáme lidi, které by byli schopni vzdělávat, a nebo když my teda mluvíme o informační gramotnosti, že by byli na takové úrovni, aby veřejnosti vlastně poskytovali něco navíc v oblasti informačního vzdělávání. Takhle jde o tu motivaci také toho pracovníka. Omezené financování, nemáme dost peněz prostě na lektory. My bychom to nemuseli dělat, ale kdybychom měli peníze, mohli bychom si někoho najmout. Chybí nám také určitě prostory, technické vybavení. Řada knihoven je takový, kde prostě to nemůžete dělat. A co je také klíčové, nedostatečná nabídka hotových vzdělávacích balíčků, určitých standardů, určitých doporučení. To nám také velmi chybí. My jsme teď dokončili velký průzkum prostorového vybavení a ptali jsme se knihoven, kde se cítí nějakým způsobem omezeni. Vidíte, že vzal jsem si jenom ty menší knihovny, takže většinou kolem 20% knihoven vám řekne, že jsou prostorově zajištěny, ale pak jim něco chybí a ta oblast těch prostor pro kulturní a vzdělávací akce má poměrně významné procento. Na co se soustředit teda do budoucnosti? Myslím si, že bychom mohli udělat něco v oblasti legislativy, mohli bychom dosáhnout toho, aby třeba v knihovním zákoně skutečně bylo řečeno, čemu knihovny slouží. Dneska jsou tam jenom vyjmenovány nějaké služby, ale není tam vůbec zmínka o tom, čemu veřejné knihovny slouží. Chtěli bychom určitě novelizovat standard pro veřejné knihovny, aby vlastně ta vzdělávací a kulturní funkce byla zahrnuta do těch standardních funkcí. Chceme nebo můžeme určitě změnit priority dotační politiky, že by některé dotační programy byly více zaměřeny na tuto oblast. Chtěli bychom také, nebo my určitě bychom měli vzdělávat pracovníky v knihovnách, ať už teda přímo na knihovnických školách nebo v rámci celoživotního vzdělávání. Měli bychom vytvořit určité studijní texty, metodiky a tak dále. Měli bychom se snažit zlepšit to prostorové vybavení a samozřejmě podporovat spolupráci knihoven a škol a samozřejmě to, o čem jsem mluvil na začátku, těch ministerstev, rezortů jako takových. A samozřejmě bychom měli lobovat a vykonávat tu advokaci. Jen velmi stručně, už jsem měl si skončit. Chtěl jsem vás upozornit na určitou příležitost. Vláda schválila loni v srpnu strategii digitální gramotnosti. Teď do vlády jde akční plán tohoto programu a předpokládáme, že tam by mohl být prostor pro knihovny. Ten dotační program, nebo ten program by měl být dotován řádově miliardami korun, takže nevíme, v čem to všechno bude spočívat, ale každopádně se nám podařilo ty knihovny do toho dostat a uvidíme, jestli se něco podaří. Abych teda mluvil konkrétněji, měla by tam být příležitost pro knihovny vzdělávat pracovníky, aby měli skutečně kvalifikované lidi, kteří jsou schopni zvládnout informační technologie, mohli by si zlepšit své vybavení,
mít šanci na rozšíření aktivit, zejména v té oblasti vzdělávacích aktivit. Ještě dva grafy, se omlouvám. Našel jsem velmi zajímavé výsledky průzkumu orientovaného na obyvatele Spojených států. Doporučuji, podívejte se na to jako na celé. Tam se ptali lidi, co by knihovna měla dělat. A dali jim tam, předpokládám, že to byly uzavřené otázky na výběr, co si myslí, že by ta veřejná knihovna měla dělat. Vidíte, že veřejnost Spojených států se domnívá, že by měla být podpora čtenářské gramotnosti, koordinace aktivit se školou, nabídka vzdělávacích programů v oblasti digitální gramotnosti, nabídka vzdělávacích programů v oblasti ochraně dat, počítačové bezpečnosti, programy pro veterány, to ještě nemáme, ale programy pro migranty možná jednoho nebudeme mít. Podívejte se úplně nakonec, přesunout knihy a regály z veřejných prostor, uvolnění místo na akci, tak já jsem si to rozebral, protože ten průzkum se opakuje. Ještě v roce 2012 39% lidí rezolutně řeklo, v žádném případě ty knihy tam musíte nechat. Ale vidíte, že to výrazně kleslo, takže v roce 2015 už je jenom 25%. A na druhé straně stoupají ti, kteří si myslí, že by ty knihovny mohly některé ty regály odsunout a vytvořit v těch knihovnách trošku jiné prostředí pro to pobírání. Takže na závěr, transformace veřejných knihoven na vzdělávací kulturní komunitní centra je dlouhodobý proces. Platí to, že dobrá rozhodnutí nepřichází sama, ale musíme se o něch snažit. Chtěl bych podtrhnout význam vlastně knihovnických sdružení v této oblasti a samozřejmě angažovanosti knihovníků jako takových. A abyste nepřišli o to lobování, tak tady jsem vám trošku tu fotografii z toho amerického lobu ilustroval a děkuji vám za pozornost. Dobré odpoledne, milé kolegyně, kolegové. Děkuji za slovo, děkuji za i ta, bych řekla, jakási otevřená vstřícná slova panu doktoru Krčálovi, ale pokud je křižovatka, tak dneska je to naše společné dítě a já jsem hrozně ráda, že i na této konferenci se prostě opakovaně zmiňuje, takže doufám, že je to důkaz toho, že toto v podstatě trošku nechtěné, vyvzdorované dítě prostě je životaschopné a je natolik životaschopné, že a to uvidíte za chvilku, my to máme v klíčových dokumentech a věřím, že univerzita taky a že prostě tento projekt, který byl pro nás velkou neznámou, bude fungovat hodně dlouho dál a třeba bude vzorem i dalším univerzitám a knihovnám. Ale vezmu to od začátku. Pane doktore, hlavně mě hledejte čas, já boču, jak budu dlouhá. Tak, ještě mám tady. Já musím říct, že hned v zápěti uvidíte, že jsem se vzepřela hned v kroku číslo 2 názvu tématu mého příspěvku lekce informačního vzdělávání pro školy. Pan doktor mě s tím oslovil, já jsem v určité chvíli neměla natolik času tomu věnovat, jak jsem se vším souhlasila. A když jsem se tomu tématu začala poctivě věnovat, tak jsem zjistila, že vlastně já nejsem schopna a ani nechci mluvit pouze o informačním vzdělávání pro školy, že chci mluvit o knihovně jako místo informačního vzdělávání a to pro kohokoliv, protože ty věci se nedají v zásadě oddělit. Zmíním se trošičku o otázkách, které už tady předřečníci několikrát nadhodili, jestli nás vlastně okolí vůbec vnímá jako místo informačního vzdělávání. Nemohu se samozřejmě vyhnout tomu, abych vám nenastínila, jaké typy aktivy děláme a budeme si mluvit o tom, jaký zájem škol pedagogů je, jak reagují. Ale především jsou tam ta tři hesla, která jsem považovala prostě pro mě z toho manažerského hlediska za významné a dostaneme se k tomu, co tím vším míním. Dovolte mi na úvod ještě takovou nesnad odbočku, ale mně se to hrozně líbilo, uznávám, že asi to písmo je trošičku nestandardně malé, ale byla jsem asi před třemi týdny účastníkem festivalu, který v Brně tady probíhal, festivalu ke vzdělávání EduSpace
A tam jsem se setkala s takovou vizí vzdělávání pro Česko, která v tuhle chvíli není žádnou oficiální vizí, ale zpracoval to Člověk v tísni, prezentovala to tam paní Petra Skalická. Byl to vlastně průzkum mezi veřejností, mezi školami, mezi školáky a mně se hrozně to líbilo, protože odpovídal na to, jaký vlastně mladí lidé, veřejnost, naše společnost má chuť být a vůbec i ta hlavní hesla sebevědomí, zakotvený, otevřený, angažovaný a pod tím ty další věci, má chuť do života, má chuť poznávat sám sebe, nachází si své místo v životě. Tak já, když jsem tohle viděla, tak jsem si říkala, přece to je to, o čem my v knihovnách mluvíme nebo máme mluvit, to je vlastně o tom informačním vzdělávání, k čemu my máme všemi silami dopomáhat. Takže já jsem si to tak trošičku tady dala sama pro sebe i pro další vizi kroků v naší vlastní knihovně. Moc se mi to líbilo. Pojďme si trošičku zkusit odpověď na otázku, jestli knihovna je okolím takto vnímána. Už to tady padlo a neřeknu nic nového. Asi běžně ta veřejnost si řekne fajn, nebo většinová veřejnost knihy, část z nich tuší, že také vzděláváme. Pro školy si myslím, že jsme takovými tradičními partnery, dokonce i řada, řekněme, orgánů, kteří o ledasčem rozhodují, nás tak vnímají. Ale řada taky ne a je to neustálý vlastně boj o to si prosadit své místo na slunci. Mě docela vždycky mrzí, když je řada teď projektů, příležitostí sáhnout si na peníze a na ty knihovny v podstatě vůbec nikdo si nespomene, ale řada neziskovek, chraň Bůh, že by se někoho chtěla dotknout, které dělají skvělé věci, ale třeba existují tady rok, dva, tak najednou ano, se říká, tyhle dotační tituly jsou i pro tyto organizace, ale jakoby, že tady knihovny, tady existuje úžasný systém, dlouhá léta existují a mají tento potenciál, na to mě vždycky přijde, že skoro nikdo nevzpomene. Takže dostanu se k tomu ještě později, je to neustále skutečně boj knihovnu takto prostě představovat a komunikovat. Zase neřeknu věc, možná někteří už jste to ode mě slyšeli před časem, ale považuji za naprostý základ mít tuto roli dobře vtělenou ve zřizovací listině. Nám se před pár lety stalo, že jsme si chtěli sáhnout na nějaký dotační titul. Všichni říkají, fajn, máte úžasný nápad, úžasný projekt. A najednou, když to došlo před právníky, tak oni nám řekli, ukažte nám, o co to opíráte, že jste vzdělávací instituce. A v té době jsme měli v naší zřizovací listině poměrně velmi vágně naformulováno, že vzděláváme, takže jsme ho neměnili zřizovací listinu a teď jsme vlastně loni jsme měnili zřizovací listinu a musím říct, že jsme se tam pomalu na každém druhém řádku snažili nějakou formou narvat to, že jsme vzdělávací instituce a sila na začátku naprosto natvrdo sebevědomě konstatujeme, že knihovna je součástí vzdělávací infrastruktury. Nebudu to všechno citovat, ale jsou tam i další věci poměrně odvážně a tady prosím, pane doktor, zbystřete naše zřizovací listina. Knihovna je místem praktické výuky pro studenty MU. Takže i tohle toto jsme dokázali do zřizovací listiny dostat jako naprosto daný závazek a náš zřizovatel tím také deklaroval, že s tím souhlasí. Což považuji za důležité. Máme tady věci, které na rovinu říkám, že třeba v tuhle chvíli ne zcela děláme, ale už jsme to chtěli trošičku předvídavě vytvořit, protože zřizovací listina se netvoří každý rok, takže jsme třeba tam napsali také věc, která vychází z naší praxe, zatím nerealizujeme vývoj a tvorbu didaktických nástrojů, interaktivních pomůcek, metodických a vzdělávacích databází, tam už ledacos ano a prostě protože s tím pracujeme a přijímáme třeba ty didaktické věci zvenku, víme, jak třeba pracovat s tím, tak si klademe i tyhle ty ambice, které jsme tam prostě zakotvili. Takže doporučuji věnovat těmto formulacím a i třeba ve vazbě, já už jsem to myslím přešla, ale i tady, že někde tam je, že v
vlastně vytváří předpoklady k dalšímu studiu. Byly to věci, které jsme vědomě tam zakotvovali, protože jsme věděli, že některé právě dotační tituly s těmito termíny nebo vazbami pracují. A to, co jsem tady napsala, knihovna je vzdělávání, tak to jsem se rozhodla takhle interpretovat od okamžiku, kde zase to byl tady do určité míry provazující projekce s Kiskem. Jsme se setkali s paní Valerie Gross z Ameriky, která je takovým velkým propagátorem toho, že knihovny jsou vzdělávání. A ona nám říkala, nepovídejte o tom, že nabízíte, nezdělujte to pokorně. Vy prostě jste vzdělávání a pak se bavte i s těmi politiky, jestli si dovolí škrtat peníze na vzdělávání. Takže je to hodně té výzvě, buďme sebevědomí, ale samozřejmě nemůže to být jenom nějaká prázdná slupka, musí zatím být taky ten kvalitní obsah. Tady jenom velmi stručně, nebudu se tím příliš zabývat, vlastně o naší struktuře a velikosti jednotlivých oddělení a všechny tyto části, včetně knihovny na křižovatce, opět se informačním vzděláváním samozřejmě zabývají. Ta míra je různorodá a i když jsme veliká knihovna, tak máme malé pobočky, které v uvozovkách trošičku trpí tím, co před chvíličku v diskuzi jste zmiňovala vy. Nebudu tvrdit, že všichni naši zaměstnanci 100% umí dělat 100% informační vzdělávání. Někteří z toho se zkrátka dobře bojí, nebo prostě je pro ně snaží pozvat někoho, kdo předvede cestovatelskou besedu a má jednu čárku. Takže na tom, aby zaměstnanci uměli a dobře uměli dělat informační vzdělávání, se samozřejmě musí velmi tvrdě pracovat. Já jsem taky pokládala, když jsem si připravovala tady tuto prezentaci, dotazy zaměstnancům a vlastně budu v těch dalších věcech hlavně mluvit o ústřední knihovně a její knihovně pro děti a mládež, protože ona zároveň, kromě toho, že realizuje vlastní akce pro školy, je jakýmsi naším metodickým centrem pro zbytek těch pracovišť. Takže proto zejména oni by měli být zárukou a nositelem té kvality i vize, kam v tom vzdělávání v rámci naší knihovny se pohybovat. Takže byla jsem ujišťována a jistě tomu tak je, že ve všech těch věcech používají metody dramatické výchovy, kritického myšlení, ale také výtvarné techniky, hudební prvky, ještě dál to ukážu, samozřejmě speciálně didaktické pomůcky. Nebudu se tady pouštět do věcí, které sama nedělám, o tom obsahu a průběhu by samozřejmě mnohem lépe vyprávěli ti, kteří to realizují, ale také vlastně říkají, že jsou velmi výhodné dělat cykly programu, ne jednu náhodnou návštěvu, ale ty s těmi třídami pracovat systematicky. Na druhou stranu zase bez obalu říkáme, že ne vždy máme na to, jaké požadavky na množství akcí na nás kladeno, dostatek kapacit. Abyste měli trošičku přehled, co nabízíme standardně, máme vlastně připravený pro školy od mateřských až po střední školy 59 programů a na každý rok se ta nabídka aktualizuje a to, co se velmi osvědčilo, je vlastně to, že každá ten program je provázen tím, že říká, jaké vzdělávací oblasti v rámci rámcových vzdělávacích programů rozvíjí, jaké rozvíjí klíčové kompetence. To musím říct, že ten školám je velmi ku pomoci a usnadňuje jim to orientaci v té naší nabídce, o čem jsme tady už také se všichni zmiňovali, že ne vždycky vlastně to okolí se umí zorientovat v tom, co všechno nabízíme, čili práci, které vyloženě směrem ke školám, se toto u nás velmi osvědčilo. A pokud jsem mluvila třeba zase o té metodické roli naší ústřední knihovny směrem k vlastním pobočkám, tak třeba oni právě těm dalším kolegyním, které nejsou třeba tak zběhlé, tak pomáhají třeba ty jejich programy, které nejsou identické, zasadit právě taky do těch rámcových vzdělávacích programů a klíčových kompetencí. Mám tady pár příkladů toho, že to není jenom vždycky o takové té klasické práci, když to hodně zjednodušeně řekne s literaturou, vyhledáváním informací, no to je strašný. Ale že máme další věci jako artefiloktiku, muzikoterapii, arteterapii,
Lékotéku, což vzniklo také z projektu, a všechno tohle do těch vzdělávacích programů velmi úspěšně zapojujeme, včetně třeba tyflopomůcek. Statistiky tedy číst nebudu v rámci rychlosti, protože se musím dostat k některým věcem, které rozhodně ještě chci říct. Jak informujeme, myslím, že všichni ty kanály znáte, ale zejména při práci se středními školami, které jsou mnohem obtížnější kategorie, aby do knihovny přišli, je naprosto nezbytný ten osobní kontakt, většinou přímo s pedagogy, ani ne tolik jako s řediteli, kteří mnohdy vlastně tu informaci dál nepřenesou. Proč jsem napsala vzdělávat znamená zažít knihovnu? Je to hodně o tom, co tady také padalo, jaké prostředí v té knihovně nacházíte, že si žáci, studenti přestanou tu knihovnu spojovat s něčím rigidním, něčím povinným, něco, co si odtrpíme, ale že se prostě, ať už tam přijdou se školou nebo sami individuálně v té knihovně, prostě jakýmsi způsobem ji zažijí, prožijí, že se na tom, co tam zažívají, mohou podílet. Tomu se hodně věnujeme právě při práci s teenagery. Máme projekt, který má takové 4 moduly: vytvořím, objevím, naučím a pařím, který myslím, že vnesl do toho vzdělávání, ale toto je mimo školu, to je vlastně pro individuální návštěvy, úplně nový vítr, který ti teenagery hodně, hodně oceňují. Jsou to také věci noční pro teenagery a tak dále, nebudu to teď rozvíjet. Tohle přeskočím. Dostanu se k tomu, co je proto nezbytné. Vzdělávat znamená mít také kvalitní motivovaný tým. Vidíte, že všichni naši zaměstnanci se tváří velmi optimisticky, jsou šťastní, že dělají tu práci. Já to nepřeháním, samozřejmě, že každý má nejenom světlé chvíle, ale myslím, že lidé, kteří dělají právě toto skutečně tu práci dělat chtějí. Hodně často se teď bavíme o vzdělávání, o personálním složení, kdo vlastně v knihovně má pracovat, jestli to mají být pouze knihovníci se všemi potřebnými dovednostmi. Já teď s tím nechci polemizovat, protože si myslím, že to je samostatné téma. Nicméně konkrétní personální složení u nás knihovně pro děti a mládež v tuhle chvíli obsahuje knihovníky, ať už středoškolsky nebo vysokoškolsky vzdělané pedagogy, speciální pedagogy. Ji nemáme teď aktuálně, ale k vybraným programům si je najímáme. Máme třeba také knihovníky, kteří ovládají znakovou řeč. Stejně tak třeba v té hudební knihovně jsou to lidé specializovaní na muzikoterapii, arteterapii, a to všechno se do toho informačního vzdělávání promítá. Takže si myslím, že to portfolio je dobré mít poměrně pestré. Hodně závidím muzejníkům, kteří mají v katalogu prací profesí muzejní knihovník. Myslím, že by bylo pedagog. Myslím, že by bylo hrozně hezké, kdyby jsme měli knihovního pedagoga. Motivace zase určitě hraje roli v ta celková firemní atmosféra. My se snažíme lidem dávat vlastní prostor pro to, aby uplatňovali své nápady. Máme odborné týmy a myslím, že v řadě věcí opravdu ty věci nejenom, že jsou v hlavách, ale že jsou realizované. Profesní vzdělávání, další nutná, nezbytná věc a samozřejmě téma samo o sobě. O finančním hodnocení nemohu v tuhle chvíli zcela zásadně mluvit, všichni víme, jaké to je, ale ne vždycky je to jediná rozhodující věc. Musím zmínit jednu věc, když také mluvíme o tom lobování. Mě strašně loni naštvalo, nebojím se to říct, když jsme mluvili na půdě města Brna, co organizace kulturní nejvíce potřebují, tak jsme se nějak vzácně zhodli všechny kulturní organizace, že lepší finanční ohodnocení zaměstnanců. Bohužel, ale to pak bylo interpretováno tak, že Brno potřebuje špičkové umělce, ale ne slušně zaplacené knihovníky, když to řeknu velmi kulantně. Tak nebudu dál komentovat. Chci se zmínit o tom celoživotním vzdělávání, o profesním vzdělávání. U nás funguje Centrum dětského čtenářství, které vlastně dělá semináře, workshopy pro knihovníky další, a bylo také vlastně jedním z iniciátorem v rámci koncepce a taky podpořeno grantem databanky vzdělávacích programů. Tady dneska tam je asi 97 programů a vstupuje do ní skoro 500 uživatelů, nicméně musím říct, že
Tady vidíme, že knihovníkům se příliš nechce, jim samotným, ať už nechci hodnotit z jakého důvodu, ale prostě dosáhnout větší úrovně, za co jsme tady teď hovořili o těch standardech pro informační vzdělávání, ale musíme sami na to mít chuť, čas, předpoklady. Řada těch knihovníků prostě, protože jsou tam nějaké podmínky nastaveny, parametry, jak ten program, který se tam vloží, musí splňovat, a řadě lidí se prostě do toho nechce. Stejně tak vznikl teď jenom krátká zmínka, na to se podívejte, odborný časopis Impulzy, který by zase měl být jakousi podporou pro práci knihovníků a i vlastně při tvorbě knihovnických vzdělávacích programů. Tak, vzdělávat znamená mít na to všechny prostředky. Co pro to všechno děláme? Samozřejmě klíčový je pro nás zřizovatel. Já musím říct, že on, pokud nám neskrátí rozpočet jako celek, což se také nám v minulosti stalo, tak příliš úplně neřeší, na co nám dá, nechá to na nás, jak ty proporce rozdělíme, stále vnímá jako klíčovou, že největší díl jde jakoby na akvizici fondu, ale samozřejmě v té komunikaci my pořád říkáme, dneska ty role té knihovny jsou stejně důležité jako fondy, tak vzdělávací role, tak to virtuální prostředí. Nemohu si nějak zásadně stěžovat, ale je to také výsledek dlouhodobé trpělivé komunikace. Hodně se nám osvědčuje, že na půdu knihovny zveme třeba sněm starostů, zveme tam pracovníky oddělení kultury celého města a musím říct, že tyhle věci prostě po malých kouscích, ale nesou ovoce. Jedno z takových největších vítězství považuji třeba také to, že se podařilo nám získat projekt z evropských peněz, který se jmenoval Knihovna pro město. Měli jsme dva projekty, ten jeden byl univerzálnější a ten druhý už jsme zcela zásadně a cíleně nazvali Vzdělávání na míru, který už byl cílený na to vzdělávání a kde jsme vlastně narazili při jeho obhajobě bylo ještě na úřadu regionální rady, kde řadu těch nápadů jsme jim prostě opravdu museli od základu vysvětlovat, že tohle knihovna má dělat. Stop, už já téměř končím. Tak, takže o partnerech vás už ochudil, o Masarykově univerzitě jsme hovořili mnohokrát, možná ještě v následující diskuzi budeme. Takže jenom závěrečný slide, jak ještě lépe. Co já považuji za zcela zásadní je, aby instituce prostě byla dobře čitelná. Také se nám z různých projektů stalo, že vlastně říkají, máte toho strašně moc, to portfolio je obrovské, vyhraňte se, co chcete dělat, takže méně je někdy více. Musím říct, že je důležitá jednoznačná terminologie srozumitelná pro okolí. Těch názvů, lekce, besedy, vzdělávání, takové makové je tolik, že si myslím, že ti, pro které je děláme, se v tom možná někdy často ztrácí. Musíme také dobře znát potřeby těch, které chceme vzdělávat. Komunikace, propagace na všech úrovních, to už tady padalo mnohokrát a vrátím se vlastně k té čitelnosti. Od té čitelnosti si myslím, že dojde postupně trpělivě k změnu toho, té tváře, té knihovny i vnímání toho vnějšku. Čili budujme kvalitně a dobře svou značku a buďme u toho profesionální. Děkuji. Dobrý den, já si uvědomuji, že jsme chytli velký časový skluz, takže se pokusím být stručná, abyste měli dost času na kávu. Já bych tady úplně než začnu s tou svojí spíše neprezentací, což možná bude úlevné. Bych chtěla říct to tři věci důležité pro mě. A to je, že podle mého názoru by knihovna jednoznačně měla být součástí formálního vzdělávání a měla by být součástí školního vzdělávání. Myslím si, že to je naprosto jako jasná a důležitá věc a trochu se začínám bát, že nám v tom ujíždí vlak. A myslím si, že těžko a podle těch statistik, co tady ukazoval pan doktor Richter, je to jasné, že nás veřejnost nevnímá i jako vzdělávací instituci a já se jim vlastně nedivím. Já si myslím, že my nemáme jasnou, komplexní a koncepční nabídku vzdělávání. Takže těžko jako je vina veřejnosti, že nás nevidí jako kvalitního partnera ve vzdělávání. V tomhle prostě si myslím, že to je naše vina. Ale zároveň si myslím, že pořád ještě je tady jako mnoho prostoru, jak s tím naložit.
ale měli bychom už s tím jako opravdu nějak začít. A to už je čas, to svěrákovské už je čas. Z Marečku podejte mi pero. A ty symbolické přesýpací hodiny jsem zvolila dávno předtím, než jsem tady viděla ty statistiky pana doktora Richtera. A myslím si, že jsem je měla dát asi ještě mnohem víc červené. Další věc, kterou si myslím, že naše síla je právě v té organizovanosti, v té síti těch knihoven, v tom, že knihovníci mají podle mého názoru velký potenciál. A my na všechno máme standardy, na všechno máme koncepce, na všechno máme velmi dobré statistiky, ale s tím vzděláváním, jako bychom se najednou nevěděli rady, jako bychom to nedokázali dobře vysvětlit, dobře prezentovat a bohužel často ani dobře zorganizovat. Takže už je čas vzdělávat komplexně a koncepčně. A já se vám tady v krátkosti pokusím vysvětlit nebo naznačit, jakým způsobem my jsme se do toho pustili v Poličce. A pro mě největším důkazem toho, že jsme se do toho pustili nějakou dobrou cestou, je právě to, že jsem byla schopná ten komplex a tu koncepci předat kolegyním, které v tom dále pokračují, ale zároveň musím prostě konstatovat, že to nemůžeme dělat zdaleka v plné míře, protože nemáme úvazek, nemáme finance. Žádali jsme o peníze Evropské unie, ale bohužel i přesto, že jsme to měli dobře zakotvené v naší zřizovací listině, tak nám bylo řečeno, že omlouváme se, ale vy nejste prostě příjemce, vy nejste vzdělávací instituce. Ta situace s ministerstvem školství je podle mě jako naprosto tristní a vůbec nechápu. Já jako obyčejný pěšák, zaměstnanec, knihovník, který vzdělává děti a snaží se něco dobrého dělat i veřejnost, tak já fakt jako nedokážu pochopit, jak je to možné. Musím říct, že prvním dobrým krokem, a já často slýchám na seminářích, že mi knihovníci říkají, no ale oni o to zase nemají takový zájem a říkají ze školy, že nemají čas k nám chodit, abychom teda vzdělávali ty děti do knihovny, ale zároveň, když se zeptám, jakou máte konkrétní nabídku a máte vypracovanou nějakou koncepci, jak ty děti chcete od první třídy odvést třeba až do deváté, nějaký systém, co a jak se postupně řeší v jednotlivých těch tematických oblastech, informační, čtenářská, digitální a dokumentová gramotnost, podle mě čtyři základní témata, tak oni mi řeknou, no my zase jako takovou úplně jako koncepci vypracovanou nemáme, protože když k nám nechtějí chodit, tak proč bychom ji dělali? To je podle mě věc, kterou se musí začít. My jsme si definovali ten obsah, definovali jsme si strukturu ve třech nějakých základních znalostech, dovednostech a postojích a určili jsme si konkrétní vhodnou formu, kterou následujeme bez ohledu na to, jaký to je stupeň počátečního vzdělávání. Velmi důležité podle mě je, že jsme si vším my, realizátoři, prošli. Všechno jsme si vyzkoušeli sami na sobě. Lekce, metody, texty. Bez toho, aby si tím ten zaměstnanec prošel, tak zkrátka nemůže být dobrým lektorem, dobrým vzdělávatelem. A myslím si také, že ne každý knihovník může vzdělávat, ne každý knihovník může učit. V tom se shoduji s paní ředitelkou, že si myslím, že více pedagogů do knihoven vůbec není špatný nápad a je to potřeba. Stejně jako pedagogové oceňují náš pohled na vzdělávání, tak my bychom měli ocenit ten jejich a měli bychom si z nich brát příklad. Důležitý prvek je, že když jsme si sami vytvořili svůj obsah a svoji koncepci, tak ji dokážeme velmi dobře vysvětlit učitelům, zřizovateli, ředitelům a dokážeme se sladit s rámcově vzdělávacími plány a se školními vzdělávacími plány našich škol. Takže neslýcháme ty argumenty, ale my k vám nemůžeme přijít na dvě vyučovací hodiny, protože my bychom si je mohli nahrazovat. No ne, knihovna je ve školních vzdělávacích plánech těch škol, tím pádem žádné nahrazování lekcí není. Ty děti k nám nejdou na besedu, nejdou k nám na výstavu, jdou k nám na plnohodnotnou výuku. Je to jakási prodloužená ruka toho vzdělávání, které funguje ve škole. A to díky tomu, že hodně mluvíme s pedagogy, vybíráme ta témata, která jsou pro ně klíčová, pro jejich školní vzdělávací plány. To je to, o čem jsem mluvila. Ta nabídka prostě by měla existovat i bez poptávky. Já si nedělám iluzi, že nějaká celostátní koncepce by vyřešila práci za nás všechny. To určitě ne. Stejně každá knihovna si musí namodelovat ty lekce, namodelovat zejména ta témata pro svoji lokální potřebu. Nicméně těžko sdílet s někým něco, co v reálu opravdu neexistuje. Musím říct, že i ta koncepce vám pomůže a nám velmi pomohla v tom si právě vyjasnit to,
koho budeme vzdělávat, jak ho budeme vzdělávat a kdo je tím naším partnerem. A tohle byla všechna práce ještě předtím, než to reálné vzdělávání vůbec začalo. Síla knihovníků je v jejich organizovanosti. My jsme opravdu velmi organizovaní, máme výbornou síť, máme dobrou strukturu, ale já mám pocit, že my ji nedostatečně využíváme. Proto my jsme se rozhodli i pro tu srozumitelnost pro okolí, ať už pro toho konkrétního pedagoga, nebo právě pro zřizovatele a ředitele. Navolili jsme si zkrátka jednotnou strukturu, do které my ty lekce vypracováváme. Je to něco podobného, jako bylo na jednom slajdu paní ředitelky. My máme anotaci lekce konkrétní, doporučenou cílovou skupinu, časovou dotaci a co je nejdůležitější, to jsou ty výukové cíle. A jazykem pedagogů takzvaně žák se v průběhu lekce naučí. Žák rozvíjí ty a ty kompetence. Což je hrozně důležité právě proto, aby my jsme zapadli do té vzdělávacího systému. To znamená, že každý knihovník, který chce dělat vzdělávání, by ho měl velmi dobře znát. Rámcově vzdělávací programy obecně, ale zejména školní vzdělávací programy těch svých partnerských škol. Což ruku na srdce nemám pocit, že to mnoho knihovníků, kteří mají dělat ambice a vzdělávat, že znají své instituce, se kterými chtějí spolupracovat. Jak vypadá ta naše lekce, že by měla korespondovat se stupněm vzdělávání, že by to měla být opravdu plnohodnotná výuka, ne hra, výuka. A že by měla být kreativní, zábavná a pro mě důležité přenositelná a opakovatelná s nějakou lehkou modifikací. I proto je důležitá ta struktura jednotná. My jsme schopni naše lekce nasdílet našim kolegům a myslím si, že i srozumitelně je vysvětlit. Já tady mám konkrétní příklad, jak taková anotace a struktura té lekce vypadá. Nicméně myslím si, že tady ani není čas a ani už energie to konkrétně probírat. Nicméně my tomu budeme věnovat celý zítřejší den. Dopoledne budeme s kolegyní z Polické knihovny realizovat dvě lekce. Vy si je vyzkoušíte v pozici dětí a v následujícím bloku je budeme nějak konkrétně probírat, budeme řešit tu advokaci. To znamená, že kdo z vás by měl o tohle zájem a komu to zní smysluplně, přijďte za námi zítra ráno do učeben KISKu, nebo si mě třeba teď na chodbě, až skončíme, tak tam budeme mít schůzku s těmi lidmi, kteří se zítra přihlásili na ten náš workshop. Tam se dozvíte konkrétněji víc. Já jsem si to teď nevypla. Já to teda přeskáču, protože ten čas už nás opravdu tlačí. Myslím si, že hodně klíčový je moje heslo, pijte hodně kávy, ale ne sami. Je se s těmi lidmi opravdu scházet. Polička je 10 000 město, je tam 7 mateřských škol, 2 veliké základní školy a 3 střední školy. Na každé z těch škol my máme nějakého konkrétního jednoho spolupracovníka, my jim říkáme náčelníci. Jsou naši náčelníci pro každou tu vzdělávací instituci a s těmi my se snažíme pravidelně scházet. Já když jsem začínala, tak jsem se vyloženě vnutila na jednu základní školu. Tam jsem několika vybraným učitelkám, které si mě pamatovaly z dětství, vysvětlila, co studuju, co dělám a co chci s těmi dětmi dělat. Ukázala jsem jim tu koncepci, vysvětlila konkrétní lekci a vyprosila jsem si, aby mi tu jednu třídu půjčili na 2 nebo 3 lekce. Fakt oni mi říkali, tak my vám ty děti teda půjčíme. Půjčili mi je, viděli to, zažili si to na vlastní kůži a to v podstatě odstartovalo naše další kávy a sezení a celé koncepce. A teď jsme v té fázi, že my máme obrovský převis. Nejsou v podstatě lidi na to, aby pokryli tu poptávku o lekce a o vzdělávání. A nejsou finance na to, abychom ty lidi zaplatili. Takže my ty lekce odmítáme, snažíme se koncepčně zaměřovat na mateřské školky a první stupně, ale druhé stupně a střední školy už nám tak nějak utíkají, protože nemáme dostatek lektorů. Potřebovali bychom zkrátka úvazek navíc. Ta stálá, ale ne stagnující nabídka, to znamená, že je pevný výběr. Ti učitelé si pokaždé vybírají a konzultují to s námi. A na konci školního roku se inovuje, lekce se nějakým způsobem modifikují, upravují a ty učitelé nám zase říkají, a my bychom tady jako v 7 třídách na příští rok potřebovali nějakou lekci informační vzdělávání, jak dělat referáty. Oni nám ty 6 letos jako moc nepobrali, to je ideální prostor dělat v knihovně. Úspěch a ten dopad informačního vzdělávání
mě osobně před těmi 7 lety, musím říct, až překvapil. Nejenom, že se to začne dotýkat dětí a studentů, začne se to dotýkat jejich rodičů. V případě, že k nám do Poličky jezdí Pavla Kovářová dělat lekce o informační bezpečnosti, protože jsme se sami necítili být dostatečně erudovaní, abychom toto téma přednášeli, tak se okamžitě spustila vlna. Učitelé by taky chtěli vědět víc, protože chtějí zkrátka být dobrými partnery pro ty děti. Rodiče by tomu také chtěli rozumět víc, protože chtějí také být svým dětem partnery a chtějí být schopní jim odpovědět na jejich otázky. Takže z toho formálního vzdělávání nám velmi plynule vlastně vystoupilo neformální vzdělávání pro rodiče, pro učitele, a naším třeba snem a dlouhodobým cílem teď je dělat třeba vzdělávání v rámci dokumentové gramotnosti nebo informační gramotnosti pro sociálně slabé nebo pro nezaměstnané. Já nevidím důvod, proč by úřady práce měly zadávat kurzy agenturám z Prahy, firmám, které mají dost peněz, ale proč by za to například nemohly platit knihovně? Nebo proč by to knihovna nemohla dělat zdarma v rámci dotace z města? Město zadotuje knihovnu, aby měla peníze na člověka, který bude vzdělávat a který bude kultivovat to, aby jeho nezaměstnaní nebo sociálně slabí byli zkrátka konkurenceschopnější. Protože na peníze z konkurenceschopnosti si knihovna bohužel záhadným důvodem nesáhne. Já jsem teď byla na jednání s místními akčními skupinami o těch šablonách, které si myslím, že zmiňoval pan doktor Richter. Je tam opravdu velmi, velmi, velmi okrajově čtenářská gramotnost a čtenářské dílny, ale musím říct, že ten prostor pro knihovny tam není příliš velký. A když jsme byli na jednání s místními akčními skupinami na ministerstvu, tak se na ministerstvu neuvěřitelným způsobem divili, cože my to knihovny všechno děláme a jak je to báječné, ale že nám ty peníze teda bohužel na to poskytnout nemůžou, protože nejsme v odstavci 1, 2, 3, 4 o vzdělávacích institucích, kde jsou ale například volnočasové domy. Domy dětí a mládeže, kde se děti učí dělat keramiku, což je sice hezká věc, ale podle mě to není tak úplně vzdělávání. Ale to bychom byli u jiných témat. Myslím si, že jsme pořád slabší v tom, že nedostatečně sdílíme dobrou praxi. Já vím o mnoha knihovnách v republice a některé z vás tady vidím, kteří to dělají báječně. Ale tu síť nejsme, co se týká otázky vzdělávání, prostě schopni využít. Pro mě ze záhadného důvodu, já si to pořád nedokážu vysvětlit a dělám všechno pro to, aby to bylo lepší, ale pořád to není málo. Neumíme se chválit, neumíme se prezentovat, nejsme dostatečně ostří v tom rybníčku, protože kde která, to dávám zapravdu paní ředitelce, kde která neziskovka je v tom prostě lepší než my. Málo vysvětlujeme, málo mluvíme s těmi lidmi. Jsme dost přesvědčeni o svých pravdách, které jsou často opravdu pravdivé, ale to okolí o tom přesvědčeno není. A ta situace s MŠMT, podle mě, no, tristní je prostě slabé slovo. A nejednou to vzdělávání v knihovníku, vím o knihovnách, které se snaží sdílet praxi, nezvou si žádné přednášející anonymní, ale zvou si opravdu kolegy z knihoven, kde to nějakým způsobem funguje, a to si myslím, že je dobrá cesta. Ale znovu opakuji, že vidím jako velký problém, že se nemůžeme opřít o nějaký jednotný dokument. No a kdo umí, tak neučí. Většinou, protože kdo něco umí, tak na tom vydělává velké peníze. O tom my v knihovnách nejsme. Myslím si ale, že máme jako výborné podmínky pro tu práci a že bychom se měli zkrátka nějak jako líp zorganizovat. Mnoho knihovníků se bojí učit a jiným lékem než učit, učit a učit, jiný lék na to prostě neexistuje. Ale chápu, že potřebují nějakou oporu. Já si pořád myslím, že máme báječnou a výjimečnou práci a je v našich silách, a teď to myslím jako morálně, eticky, je velké štěstí na jednu stranu, že neděláme v nějaké firmě, v nějaké vzdělávací agentuře, která na to vzdělávání opravdu jako vydělává na tom jenom peníze. Ale upřímně je trochu smutné, že my nejsme schopni si na to ty peníze sehnat, protože dokážeme dát mnohem lepší hodnotu ve vzdělávání. A nevím, jestli vy si to myslíte, já si to pořád myslím. A jestli vás zajímá, jestli vás zaujalo to, jakou cestu my jsme si zvolili, tak opakuju, že zítra s námi můžete strávit celý den. A můžeme si o tom promluvit, dostanete nějaké konkrétní vzdělávací materiály a věřím tomu, že to bude konstruktivní. Tak
Docela jsme se vešli, myslím. Děkuji vám za pozornost a dobrou chuť ke kávě.